Tak jo. Jsem nějakou dobu lutil, něco jsem si sehnal. Vlastně na jiném serveru, než jsem hrál před vlastně pár dny. A teď vlastně, kdyby snažím se dostat, řekněme, směrem zhruba na velké letiště Verešník plus minus. Uvidíme, jak se to vlastně pohne, protože no, je tu docela málo lidí, takže nevím, jak je to nastavený loot, jestli se spavne zhradený s počtem lidí, kdyby, ale nic moc jsem zatím nenašel za celou. Já vím, jako, že mám tu loot, ale jak by nic extra takového, tak uvidíme, jestli nebude třeba něco u toho Valikrše, jako to vypadá slibně, tak se tam snažím aspoň dostat a uvidíme, co pak, no, jakože rád bych dal nějakou akci, kdyby to aspoň, no, aspoň dva bych chtěl, no, jakože zkusit dostat, já jenom, ale to je těžké, když se tím natáčím, tak vlastně se mi to občas lehce seká, i třeba vlastně s tím, že v tom soboru, v tom starém, je třeba obří bejska, kde jako moje FPS klesají úplně na nesmysly, s tím vlastně zase tak špatný počítač nemám. Ale no, je to tak, tak uvidíme. Vidím, že tam je nějaký. Viděli jste to? Tam někdo je. Jenže já nevím, odkud to šlo, ten výstřel. Tak jo. Tak. Máme ho. Jejda radši, rozbušil si mi srdce. Ach, jejda. Tak tohle fakt, tohle nemám rád. Pardon, ale... Heh, mě to je fotka zbraně. Jejde radši, chudák. Kamaráde, to mě mrzí. To mě mrzí. Oh! Pardon, ale já miluju Winchestera. Vážně miluju. No, hlavně abychom neudělali... Jejde radši, proč to dávám sem, dej si to na hlavu. Abychom měli stejnou chybu rychle, pryč, odsuť. No, ten velký batoh fakt nechci, takže pardon, ale jejde radši. Dej to sem a rychle pryč. Rukavice si taky vezmeme. Jo, tu opravdu na zbraně jsem chtěl. Jde radši. V klidu. Tak. Jde radši, jaký já mám štěstí. No. Jo, to bude lepší. Dobré, tak pojďme rychle pryč odsuť, než... Jejda radši. A ani lutit už neumím. Aha, kolo. No, to mi je překvapení, že to je tolik věcí. Baterka, no jasně. A tohle to chci odnést. A rychle pryč. Jejda radši. A rychle pryč. Nemá u sebe něco zamboň? Nemá. Jejda radši. No tak to jste teďka viděli. Většinou štěstí, co se mi teda nestává. A hlavně já jsem to na začátku tak pokazil. Jejda radši. Ale máme ho. Nic, já teda zkusím určitým způsobem teďka nějakým se vyléčit. Dopít si krve a
nějakým způsobem se trochu vrátit do normálního stavu a poté bych rád zkusil, uvíme, buď kempit, zkusím nějakou dobu ten likr, že si někdo neukáže, nebo aspoň bych mohl nějakým způsobem něco tady zkouknout a udělat. Tak jo, pak se ozvu. Tak jo, momentálně koukám ten Helicrash a počkám tu ještě pár minut. Myslím si, že už nikdo nedojde, že většinou lidí teda nechodí po střelbě. A když už tak už spíš jako že kempit. A když tak potom natočím další průběh, no. Tak jo, slyšel jsem spadnout další Helicrash, takže běžím vlastně tím směrem. Je to plus minus směr zelenozelené, nebo to vlastně Green Mountain jako se. Zhruba tím směrem, takže uvidíme. Rád bych ho i částečně nějakým způsobem chvilku pokempil. Já vím, že to není nic zábavného, ale doufám, že nějakou akcičku tady zažijeme. Takže zkusím, jo, po případě, když tak něco natočit a poslat vám to. Nebo si nahrát vám to, tak. A tak jo, doufám, že teda se něco naskytne. Já jdu na to. Tohle nemám rád. Tohle nemám rád. Běžím ze špatného směru. No. Každou tam ještě nevidím. Nevím o zombíky, jestli nejsou zombíci, tak je to v klidu, tak je to jedno. Kažkoliv mu zbylo v té pistolce nábojů. 5, no to by šlo. Jde, já jsem křivej. To není normální tohle. Fakt extra křivej. Tak pojď. Prčic. Vždycky zapomínám, že tady dochází stamina na tomhle serveru. Tak jo, tak pojďme rychle, dokud to jde. Bylo rychle, relativně rychle. Tak jo, tohle se mi líbí. O, tohle. To vypadá, že tu někdo byl. Nebo jsem. Výhled. Taky to není úplně daleko, ale... No, dobrá, takže nic, tohle to možná ani ve videu nebude. A... Já si zkusím najít nějaké místečko zatím. Tak jo, tím, že jsem našel savanu, tak jsem se rozhodl jít vlastně do toho kempu, co je u Myškina. Tady někde. A zkusím najít do té zbraně teda zásobník, protože vlastně moc ní nemám nahráno. A tím, že to má 10 nábojů Winchesterových zásobníků proti Winchesterovce, tak bych to chtěl zkusit. Sice mi vadí, že to má fakt velký zpětný ráz, takže vlastně ani nevidím, kolikrát jsem trefil cíl, když vystřelím, ale... Co si vyzkoušet s tou zbraní co nejvíc zahrát, tak snad se mi bude dařit. Tak jo. No, takže
Zásobník jsem zatím nenašel, už opouštím vlastně ten tábor a přesouvám se s tím k Myškinu, nebo k militéce vlastně myškinské. No, občas to někdo kempí, ale nevím kolik lidí, já se podívám. 31, no to znamená, že tady asi nikdo kempit nebude, jo, ale já to ani hodit nebudu, tam není pro mě dostatečně, jak by to říct. No není tam loot, který já bych jako úplně hledal. On tam je, ale... Ale já jdu po něčem jiném prostě. Jo, protože vlastně nějakáčko mám, jo, s tím... Jsem v pořádku a... Uvidíme. No uvidíme, jestli tady někdo bude, já to zkusím aspoň nějakým způsobem tady zkouknout, ať... No, pardon, že nedokážu ani mluvit pomalu, ale no, nejsem žena, takže nedokážu dělat věci jako jednu věc naraz, ale zkusím teda tady zkouknout, nějakým způsobem se podívám, jestli to někdo je, není. A že budu pokračovat dál vlastně směrem na sever nebo severozápad, abych to tady nějakým způsobem řekněme, že ukaž to. No, abych se dostal do lepší vlastně loot, zkusím no nejlépe najít co nejvíc helikrašů, protože bych rád našel vlastně noční vidění. To taky zatím nemám a to bylo velmi, velmi cenná věc tento moment. Pár zombajsů tam je. Dobré, no, tak zatím. Tak jo, vlastně já končím skoro na stejném místě, kde jsem začal. Nazbíral jsem nějaký loot a vlastně, no prostě řekněme, že jsem prošel velký kus mapy a... No. Už popravdě nemám co dělat, takže já to tady dneska vypnu a další den to zapnu, uvidíme jak se to tady posune, zda to budou i nějakí lidé, protože teď je to vlastně kolem 50 lidí. Ale jo, vlastně nestřílí se tu, všichni nejspíš lutí, já nevím, co všechno ještě možná, takže uvidíme. Dobrá, takže doufám, že se vám video líbilo a zatím čau.